je to opravdu malý zázrak, když ta knihovna zůstala pokupě, přešla celý období komunismu, divoký 90. léta a dneska se to vlastně vrací tam domů, kam to patří. Malá slavnost v nové přístavbě bývalé piaristické koleje spečetila převod historické knihovny řádu piaristů od města Litomyšl na fakultu restaurování Univerzity Pardubice. Symbolika je o to silnější, že knihovna se tím zároveň natrvalo vrátila do budovy, kde před desetiletími byla. Když totiž v roce 1950 komunisté po zinscenovaném procesu uvěznili posledního rektora piaristického gymnázia Františka Ambrože Stříteského, knihy byly znárodněny. Jen díky litomyšlskému archiváři Jindřichu Ružičkovi se neodvezli pryč. Byly nejdříve uloženy na zámku, později se přestěhovali do muzea. V roce 2012 se chystala rekonstrukce budovy regionálního muzea a v tu dobu dohodl tehdejší starosta se zástupci řádu piaristů, že Litomyšl knihovnu převezme. Podle další dohody měla celý soubor pro město spravovat Univerzita Pardubice. Takže jsem velice rád, že to takhle je, jsem rád, že jste mi sem pozvali a jsem rád, že to je na tomto místě. Některé vzácné a nejstarší knihy, třeba prvotisky z konce 15. století, se právě kvůli své hodnotě a možnosti zpřístupnění do muzea po rekonstrukci vrátily. Dnes tam jsou jako velmi ceněné exponáty. Já bych jenom na závěr chtěl připomenout heslo právě piaristů řádu zbožných škol, které zní takto. Zbožnost, věda, víra a kultura. Věda a kultura jsou symboly civilizace a měli bychom o ně pečovat. V 1643 tady byla postavena kolej s latinským gymnáziem. Postupně narůstaly jednotlivé třídy a postupně také vznikala ta knihovna, kterou tady budete pak moci vidět na chodbě v těch vitrínách. Ta knihovna obsahuje tisky z poloviny 16. století. Je tam řada pedagogických spisů. Vyzdvihl bych, už se mě na to kolegové ptali, jestli budu mluvit o Komenském, tak teď jedna věta o Komenském. Jsou tady, aspoň teda já jsem našel v inventáři, tři tisky Komenského učebnic jazykových, které byly v té době, ač Komenský byl protestant, tak byly běžně používány pro tu svoji metodu, takže brána jazyku otevřená. Je tady na rozdíl od jezuitů, se piaristé nestyděli jméno Komenského jako autora té učebnice nám napsat. Takže to bylo vydáváno s tím jménem, s tím, že jezuité to jméno vymazávali. A věhlas toho gymnázia a jeho kulturní zaměření bylo signálem i k tomu, že za josefinských reform si Josef II., i když rušil veškerá řádová gymnázia, drtivou většinu řádových gymnázií, jezuity zrušil kompletně, ale dominikány a tak dále, tak piaristé mohli dál se věnovat své vzdělávací, vědecké a kulturní činnosti. Spoluzakladatel restaurátorské školy v Litomyšli při této slavnostní příležitosti přiřadil k souboru jeden vzácný exemplář. Pravděpodobně odcizenou knihu, kdysi spolu s nakladatelem Horáčkem získali z jednoho antikvariátu a nechali ve škole zrestaurovat. Předchozí příslušnost výtisku právě k piaristické knihovně tehdy prozradilo jedno malé razítko. A tím se vlastně ta kniha dostala zpět jaksi do piaristické koleje, do rukou fakulty. Jmenuje se to Starého a nového Říma Teatrum. Je to soubor fantastických rytin ze 60. a 70. let 17. století. A tou druhou knihou v tomto konvolutu je encyklopedie antických božstev předvedená na sochách, které v těch 60. a 70. letech 17. století byly v Římě. Sandra Arte je ukázkový příklad toho, jak vlastně ta knihovna bude fungovat skrz všemi ateliéry, potažmo celou univerzitou a může být pro nás inspirativní a nevyčerpatelným zdrojem informací. Máme před sebou knihy, které mají za sebou několik set let a můžeme si v ní bez problémů listovat, číst, půjčovat si je. Já mám doma krásné diskety z dob svého studia a už si je nemám na čem přehrát. Takže to si myslím, že prostě zůstane věčné. Papír. Ať žije papír, je heslo ateliéru papíru. Takže takhle předáváme. V každé knihovně byly knihy zakázané, aby ty, kteří vyučovali, věděli,
před čím mají vlastně chránit té své studenty, tak si museli si číst ty knihy zakázané, aby věděli, proč jsou teda zakázané, co je v nich špatně. A zpravidla ty knihy byly v knihovnách nepřístupné, buď teda v nějakých zamčených skříních, anebo za nějakými tajnými dveřmi. A jedny takové tajné dveře máme i tady. Prostě mi řekni, jak to prohibitý, že to je jasné označení. A to dělali jezuiti, to nedělali pěhasti. Jezuiti určovali, co bude vypadat. Takhle byla ta knížka označena, že je prohibitý, že je zakázaná.